Tak za prvé jsem šťastný, že jsem doma, že tady můžu vůbec za Baník hrát, že mi dal tu příležitost, že můžu na to hostování jít a určitě si toho strašně moc vážím, že můžu v tom Baníku být a když se podívám k zápasu, tak určitě nečekali jsme nic lehkého, že Benešov vlastně nemá nic co ztratit, určitě byli kluci namotivovaní a nic nám nedali zadarmo. Tak samozřejmě pár tréninků bylo s těma klukama, vlastně ta obrana hrála poprvé spolu, tak si ještě všechno sedá, šlo vidět, že to nebylo ono, že tam byly nějaké nedostatky, ale tak ještě máme týden vlastně od začátku do druhé ligy, tak se budeme snažit zapracovat nad tím, až to doladíme všechno. Tak myslím si, že ne, sice jsme mladí, ale budeme se snažit plnit ty pokyny co trenéra, všechno plnit na 100%, makat, prostě nechat na tom hřišti všechno, i když přes nízký věk si myslím, že to nebude problém. To vlastně se běhlo se to ze dne na den, vlastně dozvěděl jsem se to v neděli teďka, že Baník má o mě zájem, že byla by ta možnost, že bych do Baníku mohl jít, tak já jsem vlastně neváhal, byl je to klub, kterým jsem vyrůstal, je to klub, který mám rád, fanoušci jsou tu výborní, tak já jsem neváhal a hned jsem šel.